Násobení číslem 10, strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky 10 a vyznačené body popište. Tak pamatujete si násobky 10, poskakujeme po 10. Takže jedeme 0, 10, 20, 30, 40. 50, 60, 70, 80, 90, 100. To je asi hodně lehké, takže si to procvičíme. Násobky čísla 10. 10, Deset, takže 70, to jsme potkali. 60, také 40. Co hledáme dál? 20, 90, 30. 50, 80, 10. Nepřehlédl jsem něco? Přehlédl stovku. Tak, dáme řešení, bude to všechno zelené. Je to všechno zelené, takže to umíme. A zkusíme si tady nějaký ten příklad. 10 krát 10 rovná se 100. 10 krát jsme poskočili po 10. 3 krát 10, 30. 10, 20, 30. 6 krát 10, 60, 4 x 10, 40, 5 x 10, 50, 1 x 10, 10, 9 x 10, 90 a to už stačí. Já si myslím, že násobení 10 zvládáte, jak nejlépe umíte.